Tak jo, tak já bych chtěl přivítat hlavně teda všechny lidi, co to sledujou, co nás poslouchají. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste si udělali čas a že jste za náma přišli. Taky bych nás na začátku představil. Já jsem Kuba, tohle je Patrik a společně děláme takový teplý podcast, který se jmenuje... Kdy? Výborně. Podcast Kdy? Výborně. A to byl veškerý můj přístup. Ne, ne, ne. A Patrik teďka odchází, ale kdy sami by to neutáhli a proto vlastně na začátku byly holky z Vyhonit ďábla, který bych tady chtěl taky přivítat, takže ahoj Zuzko. Ahoj. Ahoj Terezie. Zdravím všetkých. Já si myslím, že k podcastu Vyhonit ďábla není moc co dodávat. Nejlepší podcast v České republice, nejpodstavnější... No. Nejvíc subscriberů, nejpopulárnější, nejpopulárnější. Jo, dobrý, už víme, co jste tím chtěli povedať. Jasně. To byl teprve začátek toho listu. Jsme teprve na začátku a aby všichni věděli, o čem se dneska budeme bavit, tak téma toho našeho podcastu dneska je něco jako feminismus v době podcastové. Budeme se bavit o našich zkušenostech s tvorbou podcastu, řekneme si, jaký to je pro nás médium, jaký jsou třeba jeho specifika právě ve vztahu k feminismu. Potom jsme si tam určili takový bod další, který jsme nazvali necitlivý nebo nekorektní humor, protože to je takový téma, se kterým se občas musíme vypořádat a máme si taky nějakou zkušenost. A potom máme ještě od Združeny dovoleno odpovídat na vaše otázky. Takže jestli máte na nás otázku, něco by vás zajímalo, kde jsme sehnali tyhle kytičky. To je moje práce. a podobně tak určitě napište někam do komentářů a oni nám to hodí potom. Paní Jana to sleduje, paní Jana nám to hodí do chatu a my potom na to odpovíme. Mm-hmm. Takže jestli má někdo nějaké otázky? Nemám nic. Pohodě, můžeme začat. Výborně. Tak já bych možná vystřelil, rozkopl bych to, já se hodně věnuju fotbalu, myslím, že to jde vidět. Takže, na TikToku. Hlavně na TikToku. Tak by mě zajímalo, holky, vnímáte podcast jako nějaký specifický médium pro vás a pokud jo, tak uměli byste říct, v čem třeba je podle vás odlišný oproti jinakším platformám? Nám se podcast hodil jako médium, protože vlastně tam člověk není vidět a to nám vyhovuje, protože za prvý teda jsme začali zpracovávat téma o sexu a intimitě. Bavili jsme se o takových jako intimních tématech, který možná některým lidem vyhovují, že je poslouchají, že u toho na nás nemusí koukat, takže jim to vlastně tak jako šeptáme do ucha. Takže přímo ten náš podcast podle mě v tomhle tom si s podcastama vyhovujeme. Jo. A druhá věc za mě, která mi připadá jako velmi specifická, která nám pomohla, takže nepotřebujete na podcast vlastně žiadnu veľkú investíciu. A my tým pádom, že sme mali to šťastie, že sme mohli študovať na FSS, kde sme mali k dispozícii Radio R, kde nás uskladnili a dali nám priestor o našim bláznivým nápadom. Tak sme mohli začať proste s nulovým budžetom. A to môže začať napríklad hocikto nahrávať so sluchátkami na notebooku a je to veľmi prístupné. Sú zadarmo proste strihacie programy, doteraz striháme vlastne v Audacity, ktoré je voľne dostupné, nahrávame cez Anchor, ktorý je úplne voľne dostupný a nepotrebujete tam vlastne nič vkladať, takže v tomto je to super. Hmm. Ja si myslím, že to jako potvrdzuje i naša skúsenosť, Patriku, pamatuješ si na naše začátky? Ja si práve pamatujem naše začátky a docela zvláštne to, že sme nakonec u některých epizod měli dokonce video, což vlastně jde proti tomu, co říkala Zuzka. Jsme jako toužili být vidět. Jsme toužili být vidět, u nás je možná. Ale pak se ukázalo, že když nejsme vidět, tak nás poslouchá víc lidí.
Takže to byla docela jednoduchá matematika. Ale určitě bych souhlasil s tím, co řekla Terka, protože my jsme začínali nahrávat vlastně na telefon a nahrávali jsme i ten zvuk, že, do toho. I ten zvuk do toho. Jsme nahrávali na telefon a potom jsme postupně přicházeli na lepší a lepší techniku, která ale je pořád docela dostupná finančně. Teoreticky by se, jo. Hlavně, když máte iPhone, tak už není problém nahrávat ten podcast na iPhone. Not sponsored, teda. Bohužel. Jo, to je pravda, na dobrý telefon jsem chtěl říct. Jak vám to jakože fungovalo? Bylo to v pohodě natáčet na iPhone? Jaký byl ten zvuk? Jste měli každý vlastní iPhone, alebo? Ne, bylo to na jeden iPhone. My jsme to dokonce dělali, což je podle mě nejvtipnější historka, že my jsme si postupně kupovali lepší a lepší mikrofony, ale jak jsme neuměli s technikou, tak jsme je třeba zapomněli zapnout, když jsme nahrávali. Takže ta kvalita se potom třeba ještě zhoršovala tím časem, protože místo iPhone jsme začali nahrávat na mikrofon z počítače přímo z té základní desky. Aniž bychom o tom věděli, jako jo. Omylem vlastně. Ano, a potom jako zkušení matadoři jsme si chválili ten zvuk a říkali jsme si, jo, to zní fakt kvalitně, to se poznáme. Pak jsme samozřejmě dělali to, že jsme nahrávali tak, aby šla slyšet jenom jedna strana, takže buď pravá nebo levá. Ale zkušenosti mnoha leté nás dostali až na tuto... Do kolen, na tuto konferenci. My jsme si, když jsme o tom s Patrikem přemýšleli, tak jsme si to médium rozdělili z dvou pozic. Rozdělili jsme si ho z pozic tvůrce a potom z pozice posluchače. Zajímalo by mě, holky, jestli z pozice tvůrce jste třeba cítili nějaký tlaky nebo omezení na témata, kterým se můžete věnovat, anebo naopak, jak už možná říkala ty, Zuzko, právě protože jste nebyli vidět, tak jste mohli mluvit o věcech, které by jinak třeba říct nešly. My jsme nebyli vidět, protože jsme dělali podcast, ale nebyli jsme vidět ani kvůli tomu, nebo ze začátku, protože nás vlastně nikdo neznal. My jsme ten podcast začali dělat, my jsme to teda říkali asi stokrát, ale řeknu to znova radši, že jsme ho začali dělat bez jakýchkoliv jako větších ambicí. Prostě to byla naše jako společná kratochvíle, chtěli jsme si spolu založit něco a povídat si o sexu a budeme u toho mít prostě zábavu, bude to fajn. Takže my jsme jako vidět nebyli a teď co byla ta otázka ještě jednou. Jestli jsi cítila třeba, co se týká ohledně těch... Jo, témata, už vím. No, takže my jsme vlastně kvůli tomu vůbec nějak neřešili, co si můžeme dovolit nebo co můžeme zpracovat a co ne. Tak to ze začátku pro nás vůbec jako nebylo téma, protože jsme neměli pocit, že nás někdo poslouchá. A neměli jsme pocit té zodpovědnosti, která vlastně narůstala s tím, jak přibývali posluchači a posluchačky. Takže teďka už je to něco, čím se zabýváme, co vlastně bychom zpracovat měli. Pohybujeme se vždycky mezi tím, co je vlastně důležitý zpracovat, co považujeme za nějaký prospěšný pro společnost, dejme tomu, když to trošku jako řeknu nadneseně. A potom mezi to vkládáme díly nebo epizody, které víme, že prostě budou poslouchaný, protože se tam bavíme třeba o blowjobu, o análním sexu a tak, no. Terezi, ty jsi chtěla něco dodat? Já jsem chtěla povedať, že Zuzana to krásně zhrnula a vystihla vlastně všetko. OK. Petě, co ty říkáš na naše témata a jak jsi k tomu stavil ty? My třeba jako to máme docela podobně, musím říct, my tím, že se jako hodně zaměřujeme i na to, aby ty epizody byly vtipný, a snažíme se to jako s tím tématem tak jako rovnoměrně spojit, tak tam nebyla taková ta, taky ten odstup, který jsme od toho potřebovali mít, nebo neměl jsem ani nikdy pocit, že bychom to jako prokládali takovým způsobem, jak holky třeba. Ale je pravda, že jsme se snažili, nebo se snažíme pořád vybírat taková témata, která budou mít jako i nějaký edukativní charakter, řekněme, nebo nějaký detabuizační charakter, nebo něco takové jako vlastně bavit se o věcech, o kterých se třeba lidi normálně nebaví až tak moc.
nebo hlavně naše cílová skupina. Jsme na feministické konferenci, tak by mě asi holky na vás zajímalo, jestli třeba si myslíte, že podcastová platforma má daleko větší volnost v tom, aby tam právě třeba feministický témata zaznívaly. Já si myslím, že určitě. Protože už len tým, že nie je vlastne tvorca ničím obmedzený a nie je vlastne, nikto nad nami nestojí. Nie sme vlastne, keď to robíte z dobrej vôle, respektíve keď to robíte vo voľnom čase a nechcete za to vlastne žiadne ohodnotenie, nemusíte sa prispôsobovať žiadnym sponzorom a podobne, tak môžete proste sa zaoberať témy od vymyslu sveta a vlastne si to poslechovo si to najde. A je fajn, že napríklad Spotify uprednostňuje mladých tvorcov, no mladých, nových tvorcov a že rebríčky sú napríklad postavené, to neviem, či ste si všimli, ale sú postavené tak, že nahrávajú novým podcastom a že často vyťahujú proste nových ľudí. Takže môžu sa dostať medzi široké publikum presne feministické témy alebo témy, o ktorých sa proste akoby nerozpráva bežne. Či už ako vy, LGBTI komunita, alebo proste my, sex a už akoby z rôznych akoby pohľadov a tak. Takže si myslím, že to je fajn, že určite. No, ja si myslím, že tam furt hraje roli i to, že tam je to docela přístupný, no, že nějaký jako základní úplně nejlevnější mikrofon nestojí za stolik, že prostě je to inkluzivnější než třeba, nevím, nahrávat videa, protože i přesto, že dneska už teda i to není, nemusí být vždycky nějak extrémně drahý, tak furt, no, dá se nahrávat na telefon, jak jsme se bavili a kolikrát prostě, když si člověk vleze pod peřinu, tak ten zvuk prostě není špatný a dá se to poslouchat. A potom je teda výhoda o podcastu, když řešíte feministický témata, že tím, že vás lidi nevidí, tak potom si vás ty antifeministky a antifeministi nemůžeme tak lehce vyhledat, když vás někdo potkají. Počkat si na rohu. Jasně. Mě na tom zaujalo, Tereza, jestli můžu ještě se vrátit tomu, co jsi říkala. Mluvila jsi o tom, že co se týká nějakých sponzorů, takže vy se cítíte neovlivňovány tím, že by po vás chtěli třeba nějaký témata, nebo tak umíš si představit, nebo jestli to správně chápu, tak ta podcastová scéna se teďka hodně ubírá směrem, jako je Hero Hero v podstatě, kdy ty podcasty podporují hlavně fanoušci, takže ta ekonomie jako vyvěrá tady z tohohle. Uměli byste si třeba představit uhnout trošku z těch témat třeba pod vlivem nějakého sponzora velkého, anebo opravdu je to pořád taková věc, že to chcete dělat jako volnočasovou aktivitu? Hraje pro vás třeba ta otázka peněz tu roli? No tak my se Zuzanou vlastně nejsme schopné, respektive nechceme to zrobiť, nechceme uhnúť proste zo svojich nejakých štandardov, zo svojich hodnot, pretože nám to príde veľmi dôležité vlastne hovoriť ľuďom to, čo si skutočne myslíme a riešime vlastne nejakú svoju integritu, že sa nechceme proste predať kvôli sponzorstvu. A mali sme šťastie doteraz akože na veľmi uvedomelých sponzorov, či už je to Primeros, alebo je to proste sex shop, ktorý oslovil teda nás a s ním sme sa dohodli na niečom. A oni nás vlastne nejakým spôsobom akoby neobmedzujú. Je fajn, že napríklad Primeros sám chcel sponzorovať epizódu o sexizme a že sa zaoberajú napríklad osvetou sexuálne prenosných chorobách, čo je úplne to, čo proste chceme robiť, s čím súznieme. A najviac ale by nám úplne vyhovovalo, keby sme neboli vôbec keby sme nemuseli vôbec príjmať akoby sponzorstva, aj keď máme proste spolupráce dobré, ale že by sme boli vlastne sponzorované, respektíve podporované od našich poslucháčov. To je proste cesta, podľa mňa, ktorou chce ísť najviac tvorcov, pretože vtedy vidíte tú
priamu prostě podporu, že vás skutečně počúvajú ty ľudia, že to nejsou vlastně iba čísla. A vtedy to najviac akože zahreje pri srdci a viete, že prostě máte nějakou tu komunitu. A to je taký, je to, teraz poviem strašné kliše, ale je to prostě jakoby pocit na nezaplatenie. Jo. Já souhlasím, já bych ještě možná dodala, že ty se ptali, jestli jako ty peníze pro nás hrajou nějakou roli, tak jako jo, hrajou. My jsme to teda nezačali vůbec dělat s nějakou vidinou nějakých peněz. Fakt ne, to prostě nás nenapadlo, že by to vůbec šlo. A bereme jako velký privilegium, že vlastně můžeme mít nějaký peníze z toho podcastu. Ale zároveň, jo, prostě hraje to roli teďka, protože do toho vkládáme fakt hodně práce. A myslím si, že prostě produkujeme nějaký obsah, který má svoji hodnotu. A nemyslím si, že jako dělat všechno zadarmo je úplně cesta, kterou jako si můžeme dovolit, no, protože prostě znáte to, jako studujeme, potřebujeme si něco vidět. Jasně, já bych jenom chtěl, že jsem to určitě nemyslel jako nějakou narážku, nebo že bych kritizoval, když si člověk bere za práci peníze, s tím naprosto souhlasím, jenom jsem to mířil na ten vztah k těm tématům, aby to bylo tak. Já jsem to vůbec jako úražku nepochopila. Já si myslím, že to je velmi podstatná otázka, kterou si teraz nekladě veľa, respektive kladě veľa tvorců, a jak je teraz kultura byla v krizi, že jo. A konečně jsme si uvědomili, že za čo všetko se vlastně platí a že někdo to pre nás tvorí a že treba platit prostě tých tvorců, takže velmi on point, si myslím, otázka na peníze, bohužel. Jasně, a možná ještě z nějaké naší zkušenosti si myslím, že nevím, jestli si lidé umí tolik představit, jak velká práce za tím podcastem je, že, jako, že když si člověk pustí jednou za dva týdny nějakou epizodu, tak třeba už neví, že zatím je to domlouvání se, ta příprava, to scházení, to natáčení, to stříhání, což jsou ve finále klidně i desítky hodin, že jo, k té jedné epizodě. Nadej bože, když máte hosta. No přesně, tak to je přesně ono. No mě se dost často lidi ptají, když řeknu, jako, že musím třeba pracovat, tak si mě zeptají, no a jako co děláš vlastně teda? Jakož vy nahráváte, jo? A říkám, no nenahráváme, ale ono se jako kolem toho děje spousty věcí, že jo? Ale je to těžko představitelné, já tomu rozumím pro ostatní. Plus teda ještě je tam ten faktor toho, že si lidi myslí, že Spotify nás platí. A tím, že jsme se dlouho pohybovali prostě na vrcholu žebříčku, tak jsme působili jako, že jsme prostě strašně dobře zaplacený, že jo? Protože na YouTube jsou veliký tvůrci prostě dobře zaplacený, nebo nevím, jak moc dobře, ale jsou zaplacený, ale Spotify nedává nic, což je věc, kterou málo kdo jako ví, no. To možná teďka přichází vlastně změna, že tam budou nějaké zase možnosti členství a placení na tom Spotify, tak uvidíme, jak to bude vypadat. My jsme se potom ještě na ten vztah podcastu a feminismu dívali z pohledu posluchače. Našli jsme si takovou statistiku, že tohle se teda týkalo americké společnosti, že 44% tvoří ženy toho posluchačstva a 56% muži. Tak by mě třeba zajímalo, jestli vy znáte nějaké vaše třeba přibližně rozdělení genderově toho posluchačstva a jakou třeba máte zkušenost vy tady se zpětnými vazbama a podobně. Já jsem čekala, že či se nás opýtaš, či známe nějakých našich fanoušků. jo. Nějakých dokonce poznáme po mně, čo je strašně super, když jsme byli na tour, to bylo strašně fajn. Neptal jsem se, ale děkuji za odpověď. Chudně. Aj na budúce poskytnem, nevyžiadané odpovede. A poznáme, samozřejmě, na začátku to bylo tak, že nás počúvali až 80% prostě akoby žien, že jo. Ale potom se to začalo vyrovnávat a teraz už jsem se dlouho nepozerala na ty statistiky, ale myslím si, že tu je nějakých 70 alebo 60 ku 40, že prostě 60% tvoria ženy a 40 muži. A s tím, že ženy jsou to většinou mladší,
od 18 do 25, ale máme aj mladších posluchačov, ešte ako 18. A potom je zaujímavá skupina mužov, ktorí nás sledujú nad 50 rokov, ZUS, alebo 40, a tam proste s tým vekom sa to proste mení, že tam je oveľa menej žien ako mužov. Možná mě k tomu napadá jedna taková věc, že v té analýze psali, že typický posluchač podcastu by měl být vzdělaný, bohatý, tak možná, že třeba v té staré generaci se ještě ukazuje ten nepoměr mezi tím přístupem k prostředkům a přístupem ke vzdělání, že tam právě už tu většinu tvoří ti muži, který poslouchají podcast, ale to je jenom taková moje domněnka. Jak to máme my s tím rozložením posluchačstva? Hele, my to máme, takže, to jsem se díval naposledy, tak máme nějakých asi 3% osob, který se jsou non-binary nebo mají neurčitý gender. A potom to máme podobně jako vy, takže máme nějakých 57 na 40, že víc nás poslouchají ženy a muži méně, no. I když jsme gay podcast, tak nás poslouchají víc ženy, což a poslouchají nás teda i nebinární osoby. Jasně. Já si myslím, že jsme si tak nějak jako možná pro sebe řekli, co to je podcast a jak může třeba souviset s tím feminismem. A mohli bychom si teďka společně probrat, jak konkrétně se teda feminismus podle vás do naší tvorby nebo do vaší tvorby promítá, jestli ho zohledňujete. Jo. Já bych vlastně chtěla si říct, že my na začátku jsme ten podcast nezakládali s nějakou myšlenkou, jako jdem založit feministický podcast. My jsme, prostě to je furt dokole, jo, ale my jsme fakt neměli žádný jako ambice, ani žádný, my jsme to neměli nijak definovaný, nijak ukotvený, nic. To bylo prostě naprosto random. A k tomu, a já jsem tehdy v tu dobu ještě měla jako, co se týče feminismu, v tom dost velký bordel. Já jsem prostě feminismus tehdy vnímala z toho liberálního jako pohledu, že no, tak ženy prostě až budou mít možnost kariérního růstu stejný jako muži, tak jste jako v tu chvíli se to prostě vyřeší, nazdar. Takže mě ten náš podcast dost jako k feminismu vlastně přivedl. Skrz něj jsem zjistila vlastně, co je intersekcionalita. V tu chvíli mi to začalo dávat opravdu velký smysl, protože do té doby já jsem to nevěděla. A takže musím říct, že jako pro mě je to veliký učení celý ten podcast a to učení je teda jako veřejný, což sebou nese svoje výhody i nevýhody, protože člověk se prostě učí před mnoha posluchači, což sebou nese i jako negativní zpětnou vazbu, no, protože ty moje hodnoty se od začátku toho podcastu hodně vyvinuly, což jako neznamená, že jsem tehdy byla xenofobní nebo homofobní, ale víc jsem vlastně začala zjišťovat, co ten feminismus pro mě znamená, co to znamená, no, pro mě osobně, co pro mě je tam jako nejdůležitější, což jsem tehdy prostě nevěděla, no. Takže momentálně si myslím, že se feminismus do našeho podcastu promítá víc než předtím, ale pořád se to vlastně nějakým způsobem vyvíjí, transformuje, my se o tom hodně bavíme, řešíme to, snažíme se být jako citlivější v určitých tématech a snažíme se jako poučit z našich chyb, které jsme udělali. Což mi připadá třeba taky jako hrozně důležitá součást feminismu, si dokázat jako říct, hele, tak tohle nebylo úplně OK, pojďme to udělat jinak. Jo, to, co říkáš, tak to je taky jedno z velkých témat, který jsme si vlastně s Kubou napsali, když jsme o tom přemýšleli, protože za ty 3 roky, co děláme ten podcast, tak jsme udělali, nebo jako staly se prostě i různé věci a i když se budeme potom později bavit ještě možná o jiných tématech, tak to zmíníme víc, ale často člověk udělá nějaký přešlap nebo právě se jako naučí něco nového, něco, co předtím nevěděl, změní možná nějaké svoje hodnoty. A s tím souvisí i to, že když jsme o tom přemýšleli, a teď asi budu mluvit
za sebe, možná i za Kubu, nevím, můžeš mě opravit, tak já se třeba vůbec necítím jako autorita, jako někdo, kdo by měl být jako určitým vzorem tady v tom. Nevím, jak to máte vy, to by mě možná potom taky zajímalo, protože my spíš, nebo já spíš se cítím jako člověk, který dělá podcast, protože ho to baví, protože v tom vidí nějaký smysl a spíš jako nabádá možná lidi nebo vzbuzuje vlastně myšlenky, inspiruje k tomu, aby se o tom jako lidi dál bavili, ne, aby vlastně říkal, co je dobře a co je špatně. Nesnažil se jako věci vysvětlovat, ale spíš jako otvírat a ukazovat jako více cest, aby to jako mohlo vlastně v něčem dál potom pokračovat. Já možná jenom, jestli můžu teda, já bych zase navázal ještě na Zuzku, kdy určitě si myslím, že velkým naším tématem s Patrikem je to, že jsme, já si myslím, že není špatný, když o sobě člověk řekne, že je jako pokornej, ale že jsme fakt pokorní a víme, že toho moc nevíme, takže nemáme vůbec nějakou chuť nebo cíl lidi poučit, ale a právě co já jsem chtěl navázat na to, jak říkala Zuzka, já se třeba přiznám, že jsem opravdu si ujasnil, co to znamená gender, co to znamená transgender nebo non-binary, až ve chvíli, kdy jsem se připravoval na epizodu, která se tomu genderu měla věnovat. Že předtím bych tak fakt tápal, co to ta transgenderovost vlastně je. A měl jsem dokonce v hlavě jako velmi zkreslený obrázek o tom, co to znamená. A až třeba tady tím samovzděláním, tím otevřením pro mě samýho, tak se zase prostě jsem se posunul v něčem. Jo, určitě. Souhlasím. Co vy, jak to máte? Jo, promiň. Teda já, ale myslím si, že Zuzana bude v tom se mnou souhlasit, aj keď veľa veciach se mnou nesouhlasí. Tak, že my se určitě tiež nebereme jako autority. Bohužel nás do té role ľudia stávajú, niektorí, média možno aj, pretože vidia, že máme veľké poslucháčstvo, že ľudia proste na nás reagujú a chcú od nás nejaké odpovede, napríklad v rozhovoroch. A my proste tie odpovede nemáme. My sme začali robiť ten podcast proste presne preto, lebo nás baví sa rozprávať o týchto veciach, rozmýšľať proste o nich, možno rozmýšľať proste nad vecami sexuality a intimity trošku z iného pohľadu ako väčšinová spoločnosť a proste nemáme odpovede. Chceme to iba fakt presne, ako si povedal Kuba, teda Paprik, iba otvoriť a to je všetko. Ale tým, jak vlastne sme začali byť veľmi posluchané, tak sa snažíme už aj niečo povedať tým ľuďom. Robíme si aj hlbší research. Už vidíme, že vlastne to, čo povieme, má nejaký akože dopad, čo je inak veľmi strašidelné, keby chceli vidieť. Keď proste ste úplne akože človek neznalý sveta a zrazu to, čo poviete, tak na ľudí má dopad. To je veľká zodpovednosť. A sme nečakali, takže sa snažíme otvárať aj veci presne. Keď sme robili epizódu o nebinárnych ľuďoch alebo o transgender ľuďoch, tak proste tiež sme sa tam extrémne veľa naučili a ešte stále nemôžeme povedať, že by sme proste akoby všetko vedeli, pretože sa stále učíme a napríklad sa ma opýtala moja jedna kamarátka, mi písala teraz, keď videla popisok, čo to znamená, že ste feministky v procese? Že nie ste proste také radikálne ako všetci ostatní tam na feministickej konferencii? A ja vím, že nie, že určite sme radikálne pre veľa ľudí, že jo. Ale že sa stále proste učíme, že ten feminizmus proste za nás nikdy asi nebude uzatvorený, stále proste máme čo čítať, stále máme proste kde poznávať nových ľudí a dozvedieť sa a proste jak vravala Zuzana, že sme urobili proste chyby a stále tie chyby robíme a budeme ich robiť pravdepodobne a čo
či by som chcela proste akoby možno docieliť a na čo apelovať, že proste chyby sú v pohode, bohužiaľ v našej spoločnosti sa neodpúšťajú, že jo. A respektíve by bolo fajn, keby sme si ich dokázali odpustiť my a nenosili by sme ich proste, ale aby nám ich dokázali odpustiť aj ostatní, keď sa proste vyvíjame, že jo. Pretože akoby vyvíjať sa je super a to mi tiež príde akože podstatné vo feminizme, prostě se stále učit a vyvíjet se a učit se z chyb. Možná to je ten smysl, v jakým vlastně můžou podcasty buď vyhonit ďábla, nebo třeba Kedy a jiné, stát tím vzorem, kdy vlastně jako říkají a nebojí se přiznat to, že se vyvíjí a vlastně vytváří ten vzor v tom procesu a v té změně hodnot nějaké a tak dále. Takže ta autorita nebo ten vzor není v tom obsahu, ale je to v té formě možná i trochu. Jo, a určitě i v tom přístupu, jako já to vnímám, že ta naše síla není v tom, že jsme nějaký autority nebo tak vůbec, ale že to je možná v nějakém, jako v tom sdílení a v té zranitelnosti, kterou vlastně nabízíme v tom podcastu, která občas nad tím přemýšlím, že vlastně vůbec nevíme, do čeho jsme se to uvrtali, protože ta zranitelnost tam prostě je, protože sdílíme spoustu věcí a mluvíme jako hodně otevřeně, mluvíme tam spolu, jako kdyby jsme se bavili ve dvou, ale reálně se bavíme prostě pro hrozně moc lidí. A občas to má docela negativní vlastně dopad i na naš nějaký jako psychický nebo nějakou mentální pohodu. Ale zároveň si myslím, že to je přesně jako ta síla toho našeho podcastu, no. A vašeho taky, samozřejmě. A vašeho taky, ano. Rovnako jste otvorený a zranitelný vo svém podcastu. Já jsem právě na to chtěl navázat teďka ještě několika poznámkama, jestli můžu. Mně se hrozně líbilo to pojmenování feministky v procesu. Protože jsem nedávno poslouchal jeden rozhovor s Beyoncé a ten redaktor se jí ptal, jak ona by se popsala. A ona říkala, že by se popsala jako legend in the making, jakože legenda v procesu. Takže jste takové české Beyoncé v podstatě. Dokonce jsem si... Československé, jasně. Že to feministky v procesu, to my to známe od Jamily Jamil, tak jenom, aby jsme to upřesnili, že to není z naší hlavy. A nevím, jestli to je její pojem, nebo jestli ona to taky někde převzala. Možný. A nebo si to poslouchá Beyoncé a ale já jsem ještě chtěl říct, že třeba teďka jsem si uvědomil, že když nám došla pozvánka od vás, holky, jestli bychom s váma nevystoupili na té konferenci, a já jsem se zeptal, jaký tam bude téma, a vy jste napsali intersekcionalita, tak já jsem taky vůbec nevěděl. A strašně souzním s tím, co říkala Zuzko, že když jsem se tím jako začal zabývat, tak mi to strašně moc dávalo smysl. A několikrát jsem se přistihl u toho, jsem si říkal, kurně, jak je možný, že tenhle ten pojem jako není víc nějak zprofanovaný a možná ještě za sebe bych chtěl teda poděkovat sdruženám za tuhle konferenci, že vlastně celou jí věnují tady té intersekcionalitě. A myslím si, že mě zajímá ještě jedno téma tady k tomuhle. Co vy a sociální sítě? Milujeme je. A oni milují nás. OK, tak to bylo. Myslíš, jestli si tam budujeme personal brand nebo něco takového? Komunitu a podobně. Love-hate relationship, tak bych to nazvala. Jo, já jsem položil špatnou otázku. Zajímá mě, jestli, protože přece jenom s fanouškama se klasicky podcastový tvůrce, kromě vás, když nedělá tour po severních Čechách, potká hlavně na těch sociálních sítích, tak jestli cítíte tam nějaký rozdíl mezi tím, když vydáváte epizodu, anebo když sdílíte storíčka, nebo když postujete nějaký fotky a příspěvky? Akože či cítíme rozdíl mezi tím, že jich počujeme, alebo čítame od druhých ľudí, alebo medzi čím čítame rozdiel. OK. Ja sa bojím, že sa na to zeptám špatne i po třetí. A to by mne hrozne mrzelo. Ptám sa, jestli spôsob vašeho vyjadřování je nejak odlišný, zkrátka.
Co se týká... Já už jsem to pochopila. A to... Ne, je to dobrá otázka, akorát, že já jsem nad tím nikdy nepřemýšlela, takže vlastně těžký se nad tím teďka takhle rychle zamyslet, ale udělám to a pro mě je tam velký rozdíl v tom, že dost často na těch sociálních sítích jdeme vidět. A protože prostě docela to funguje, když tam ukážeš svůj obličej, jsme zjistili, přestože teda už jsme na to dostali i negativní komentáře, tak obecně to jako má větší dosah a tak. A někdy je to pro mě docela jako těžký tam dávat svůj obličej, nebo jako občas se mi do toho chce, občas nechce, je to takový nezvyk, přijdu si tak lehce jako na hranici nějakého cringe, jestli to ještě říká tohle slovo, ale není to úplně pro mě extra přirozený, takže se to prostě projevuje v tom, že se v tom možná necítíme vždycky až tak jako pohodlně, protože když prostě mluvíme na mikrofon jenom spolu, když tam teda máme někdy hosta nebo hostku, tak občas jsme jako nervózní i když mluvíme, ale když se bavíme jenom spolu jako do podcastu, do epizody, tak prostě nejsme nervózní a normálně se jako povídáme. Takže asi v tom. Já možná teda, jestli můžu ještě, v tom je obrovský rozdíl třeba mezi mnou a Patrikem, když jsme na těch sociálních sítích, kdy já, protože se dívám do těch statistik, tak taky vím, že když tam dáme ty naše gzichty, tak najednou jsou ty lajky a vůbec celý ten dopad někde úplně jinde, než když tam dáme nějaký citát nebo fotku mojí skříně. A je hodně zajímavý sledovat takovej ten boj mezi náma a to kompromisování, kdy Patrik tam jako fakt nebo řekni to za sebe, jaký máš vztah k sociálním sítím. To je pravda, mě už to napadlo, jak jste holky mluvili i o tom, že je to vlastně hrozně intimní záležitost natáčet ten podcast a dávat vlastně ven tady ty věci. Tak pro mě jedna z nejtěžších věcí byla se jako smířit nebo začít dělat kompromisy v tom, jak často a co všechno bude na sociálních sítích. A já to nenávidím. Jakože upřímně... A to je snad nejhorší věc, kterou jsme řešili za celou tu dobu. Aha. Sociální sítě je to takový problém, který se pořád vrací a člověk jako musí dělat kompromisy. Aha. Ale mám pocit teda za sebe, že jsme ten kompromis jako nenašli. V tom smyslu, že třeba Patrik řekl, že prostě nechce bývat na storíčkách a tak tam je jednou za měsíc. No, tak našli jsme ten kompromis. Ok, takže pardon, tak jo, tak jsme ten kompromis našli. A úplně randomně teďka napadá jedna taková věc, že jak to říkala Zuzka, že občas míváte hosty a hostky, tak mi přijde, že jedním z dopadů toho feminismu v podcastu je to, že se to slovo hostka jako začíná velmi často objevovat. A na začátku vím, že jste se setkávali s tím, že to nemohli lidi zkousnout a přejít ten samotný výraz. A dneska je to možná standard, ale zase standard v mojí bublině podcastové. Jo, tam jde hezky vidět vlastně i to naše učení, protože v prvním naší epizodě my neříkáme hostka, ale říkáme host. A bylo nám to vlastně vytčeno, takže jsme se z toho poučili a od druhé epizody už používáme hostka. A pak nám bylo hrozně moc častokrát vyčteno, že používáme hostka. Ale mně přijde, že teď už se to používá fakt hodně víc, že před těma 2,5 lety, když jsme to začali říkat, tak to bylo jako dost neobvyklý. A no, tak jsme u toho zůstali, protože nám to dává smysl. Já si myslím, že si na to ľudia jednoducho zvykli, protože přece veľa slov podstatných mien je používaný v maskulíně, že o genderovom. A je to úplně zbytočné, protože my máme ty feminina. A my ich iba nepoužíváme a prostě priradzujeme všetky tieto funkcie prostě mužom, že jo, čo je úplně zbytočné. A keď máme prostě ženské a máme slovo prostě hostka, je to prostě nějakom tom vašom českom slovenskom hostka. Nevím, či je hostka, ale určitě máte v slovníku, na to jsme se pozerali a dá se to používat. A jakože nerada by som si připisovala
nějakou zásluhu na tom, že se to dostalo do verejného diskurzu, protože toto slovo. Ale myslím si, že jsme aspoň nějakou troškou do toho prispeli, protože už přece jen jsme se takto vyjadrili několikrát a zároveň aj my rady sami seba oslovujeme prostě jako tvorkyně a oslovujeme se jako podcasterky a oslovujeme se prostě v ženskom rode, protože jsme a chceme tomu dať váhu, že jo. No a tiež prostě by som si rada pripísala zásluhu, samozrejme potlapkala sa po pleci za slovo vulva, ktoré sa dostalo do verejného priestoru a celkom dobre si tam podľa mňa žije. A možno nie úplne medzi všetkými ľuďmi, ale zistila som, že sa používa ako oveľa viac. Můžu jenom takovou malou doplňující otázku. Máte nějak vysledované třeba, že se ten váš hashtag vulva dne začal používat jako mainstreamově, že se úplně spustil ze řetězu a už vlastně nemá nic společného s vámi, lidi ho používají pro nějaké jako situace třeba nebo na sociálních sítích? Tak to nevím. To asi ne. Důležitý aspekt obecně je říct, být schopný nebo schopná říct nevím a myslím si, že tohle asi fakt nevíme. Jo, já mám totiž pocit, že jsem to někde viděl úplně jako nezávisle na vyhonit ďábla, ale jako neskoumal jsem to, teď mě to jenom takhle napadlo. Mm-hmm. Tak tlapkám tě taky po zádech, vás obě. Zuzanu, to byl její záchvat prostě přesně marketingového guruovstva, keď potřebovala nám zvýšit dosah na sociálních sítích, na Instagrame, přesně ze začátku. Musíme tam něco dávat na ten Instagram, aby to prostě prežilo, aby prostě jsme tam mali nějakou repetitivnost a aby tam ty lidé chodili. A vymyslela prostě vůvodné, že budeme tam přidat každý den, prostě aspoň jedna storka bude. Tak to. Tohle si ani nepamatuju. A já jsem zrovna chtěla ještě dodat, že my vůbec nejsme jako markeťačky, že jo, vůbec prostě. Vůbec ani nás to jedno nebaví. Myslím si, že jsme obě kreativní osoby, ale prostě nebaví nás jako takhle kalkulovat prostě. Občas mám takový záchvat, že prostě potřebuju něco rychle udělat, protože mám pocit, že musíme. Tak to záchvat je jedno z toho, no. Ale jinak taky, jak jsi říkal Patriku, tak přestože se snažím, tak já k tomu mám taky nějaký takový zvláštní odpor. Přestože neodsuzuju lidi, kteří ho nemají, tak já prostě si nemůžu pomoct, ale mě to trochu jako irituje to řešit. Ale jako nevyhýbám se tomu i přesto. A tiež sme napríklad začali riešiť to, keď nás začali ľudia sledovať na súkromných profiloch. Ja som sa napríklad extrémne vyľakala a dala som si profil na súkromný, pretože som vôbec nevedela, akože čo, prečo. Ja som mala na svojom Instagrame nejakých proste 150 sledujúcich, neviem, možno do 200 max. A zrazu proste tam si začali... Ľudia začali chodiť a ja som nebola aktívna, ja som mala Instagram proste na to, aby som mohla sledovať nejakých ďalších ľudí, proste kamošov. A zrazu tam začali tí ľudia chodiť a zrazu som začala mať proste dosahy na svojich vlastných storkách proste 800 až 1000 ľudí a proste vravíš vtedy, že možno by som mohla zdieľať viac ako memy, že jo? Pretože kedy oslovíš proste len tak lusknutím prsta proste toľko ľudí, tak... Je to vec napríklad, na ktorou teraz momentálne rozmýšľam, že čo budem teda pridávať na ten Instagram, čím, pretože už aj z neho sa proste stáva nejaká platforma a že na čo ju proste využijem a čo chcem proste tým ľuďom tam povedať. Pretože ľudia, čo som sa vyčítala na marketingových profiloch, že sledujú veľké profily proste, že za tým, že sa tam niečo dozvedia, tak by som bola rada, keby sa ľudia odo mňa aj niečo dozvedeli, že aby mali ten Instagram plnohodnotný, pretože my často nadávame na to, jaký negatívny proste body image, že sa tam prezentuje napríklad na Instagrame, alebo že sú tam skreslené proste predstavy o živote a tak, lenže ak mňa začnú ľudia sledovať, tak možno chcú, aby som im tam ponúkla proste nejaké informácie, aby mali proste ten Instagram dobrý, tak... To tiež riešime. A tiež sme to riešili proste aj na vyhoniť ďabla, že jo, proste čo tam chceme dávať. Napríklad na tour sme robili taký pokus omyl, že sme pridávali svoj s prominutím každý prd na storky a to sme videli veľký pokles proste v sledovateľov. Vtedy to bola veľká rana nášmu marketingovému geniovi, takže sme začali pridávať nejaké informatívne veci tam viac a nie naše ksichty, no.
A keď ksichty fungujú na tých fotkách, ale v tých storičkách to bolo také, že radšej tam ľudia asi vidia niečo viac o sexe informatívne. Mně přijde zajímavý, že mluvíš o tom, že právě teďka přemýšlíš, jak to skloubit na tom svým soukromým účtu nebo na tom Instagramu, tu svoji nějakou fame, která ti z toho nedělá, určitě tam jde. Myslím si, že bude zajímavý, a o tom bychom mohli třeba za příští rok zase udělat tady na téhle konferenci, jak to ovlivňuje třeba randění, to, že člověk dělá podcast, protože to je něco, jelikož my jsme oba dva v podstatě neměli jsme tvrdý vztah, že jo, za celou tu dobu, co nahráváme. No, od té doby, co děláme podcast, tak jsme single. Jasně. A je to taky taková jako zajímavá věc, když jdete na rande s člověkem, který po 50 dílech poslouchání o tom, jaký máte zkušenosti se sexem a kdy jste zažili první pusu a první další věci, tak taky tam je nějaká... Je to taková ledová kostka na záda, když se to dozvíte na prvním rande, no. Ale to je taková odvrácená strana té mince. Ano. Mně se ale líbí, že hodně mluvíme o tom, že nejsme dokonalí, že máme spoustu chyb a že chyby jsou možná to nejlepší se učit, tak bych možná přišel k tomu závěrečnému tématu a tím je my a nekorektní humor v našich podcastech, respektive my a jak tomu říkáte vy, necitlivý humor, což je podle mě hrozně geniální. Takže mi neříkejte, že nejste marketačky, protože tohle se prodává samo. A za mě to je určitě téma, ve kterém my jsme udělali extrémně moc přišlapů. A přišlapy, které podle mě ani nejsou hodný dvou vysokoškoláků. Ale stali se, tak se podělte o nějaké vaše zkušenosti. No, my jsme určitě nevymysleli slovné spojení citlivý humor. Určitě jsme to zase někde jakoby odkukali. Možno máme jakoby dar na to odkukávat dobré věci. To je tiež dar, takzvaně. Zuzana už tam úplně zuří, protože to tři noci vymýšlela. Teď se jí nedostane kreditu. Jo, hashtag citlivý humor. No, já si pamätám, že v nějakom prvom díli, například, keď se bavíme o tom nekorektnom humore, samozřejmě, že nekorektný humor, necitlivý, používáme. Ja si myslím, že je veľmi ťažké proste pre človeka sa kontrolovať, keď je medzi proste svojimi, keď sa cíti proste uvoľnenie, keď som so Zuzanou v jednej miestnosti, že jo. Ale vtedy to zostane medzi štyroma stenami a nikomu inému to neublíži. Môže to ublížiť ako maximálne proste Zuzane alebo mne. A tým pádom, že my sme boli zo začiatku iba dve, alebo sme tam mali hostku, ktorá bola naša kamarátka, po väčšine, pretože nám tam nikto nechcel ísť, tak ja som si veľmi často ako nechávala ujsť rôzne veci proste z úst, že jo. Často som používala ironiu, čo aj robíme doteraz, čo neviem, či je rozpoznateľné pre veľa ľudí, ktorí nás nepoznajú, že jo. Teraz už možno, hej, ak nás počúvajú dlhšie, ale dovtedy akože nebolo. A keď nás niekto začne počúvať nový, tak určite, keď napríklad počuje v štvrtej časti, alebo možno hneď v druhej, alebo v prvej, kde ja sa vyjadrujem o tom, že proste, ty feministky proste. Už som niečo také povedala, pretože to bolo... Ani vlastne neviem, v akom spojení. Len viem, že som proste sa tak vyjadrila, pretože občas si urobíš srandu sám zo seba, že jo, proste. A ľudia to nepochopili. A nepochopili to feministky a feministi. Cítili sa byť akoby urazení. A to je jedna nevýhoda toho, že toto bolo. A potom som urobila, viem, čo si druhý pamätám, čo mi tiež bol vytknutý vtip, tak, ktorý nebol vôbec dobrý. A doteraz si ho akoby proste vyčítam. A neviem, či sa dajú akoby znova uploadovať epizódy. Ale možno by som akoby toto vystrihla a potom to tam znovu nahrala. O malých penisoch som povedala proste nejaký vtip, ktorý vôbec nebol vhodný a mohol proste uraziť ľudí s penisom. A chcela by som sa týmto ospravedlniť, ak som
urazila. Ja som fakt nemyslela, bola to fakt uvoľnená atmosféra a vtedy proste nepočítaš s tým, že ťa bude počúvať proste tisícky ľudí. No. Takže s týmto dosť bojujeme a teda ja, neviem jak ZUS, ale ja s týmto zbojujem doteraz vlastne a rozmýšľam proste už teraz viac nad tým, čo poviem. Ako som rozmýšľala proste dovtedy. Čo je fajn, pretože proste aspoň si zčeknem proste svoje privilegie, že nemôžem proste rozprávať len tak o hocičom, hoci kde a cítim sa viac proste ohrozená tým, čo poviem, čo proste biela heterožena proste ableť nezažíva. Že môžem sa vyjadriť v podstate o hocičom teraz už vďaka Bohu o hoci kde, ale veľa ľudí to tak nemá, že jo. Takže to je tiež dobrý pocit. To boľavé, ale učím sa, no. Na to. Jo, ja mám pocit, že vlastne nejaká tá, že jak sme proste zase učili nové věci, poznávali nové lidi, tak ono i tím se prohlubuje to, jak dokážeme odhadnout jako tu lineu, kde už to prostě není OK říkat nějaký jako chtípky. A já celkově se jako mám asi trochu větší filtr než Tereza, si troufnu říct. Ale jakože to nemá být nějaký weird flex nebo tak, ale je to prostě, že jsem taková celkově asi víc úzkostlivější jako povaha a ono se to s tím prostě jako váže, že možná v něčem víc jako overthinkuju věci, než to řeknu. Ale obecně přemýšlím teď hodně nad humorem, protože já taky dřív jsem měla pocit, to bylo u nás v rodině taky to, no ale jako humor si musíš umět udělat úplně ze všeho, to je prostě jako součást toho humoru. Bez toho to prostě není humor. A já jsem nad tím teďka jako dost přemýšlela a říkala jsem si, že to prostě není, protože humor je nástroj k nějakému jako udržování statusu quo, že jo? Může to být takový nástroj, kdy ty udržuješ nějakým způsobem ty nerovnosti a to, ten útlak ve společnosti. Tím, že si budeš dělat prostě srandu ze znásilnění, tak je to prostě základ rape culture. Takže si myslím, že tady ten argument je úplně jako pasé a že hrát si na to, že humor je v nějakém vákuu a že není založený na hodnotách nebo na nějaký ideologii, tak to je nesmysl. Prostě je, to není přece nějaká objektivní kategorie, to prostě subjektivní, vychází to z kultury. Tím pádem se s tím dá hýbat a tím pádem je to založený na nějakých hodnotách, který my můžeme normálně transparentně obhájit a říct, já si z toho nebudu dělat srandu, protože nechci podporovat rape culture. Nebudu si dělat srandu z blackface, protože nechci podporovat rasismus a podobně. Jo, to je pravda, my jsme se vlastně taky i s Kubou hodněkrát už bavili o tom, že některé vtipy lidi dělají a řeknou si, to je jenom jeden, to je v pohodě a ty to chápeš, ale jako já třeba se svými kamarády si nedělám jako srandu z některých věcí a vůbec nám to nechybí. A myslím si, že jako ten humor se nemusí dělat ze všeho. A potom je spoustu jako vtipů, který právě, jak jste už říkali vy, lidi často nemusí pochopit, nebo to prostě může dopadnout na nějakou hodně špatnou půdu. Já třeba, když jsem vyrůstal, a myslím si, že to tak mělo hodně jako mladých lidí, tak se jich často dotkne i něco jako hrozně nevinného z úst člověka, kterého mají třeba rádi. A nevím, příkladem teďka mě napadlo právě předtím, když jsme se připravovali, že sociálními sítěmi přes Vánoce běžela taková ta reklama na víno, které je ve flašce a jmenuje se Teplouš, nebo jakže to je jako připravené přímo na svařák. A to si člověk řekne, jo, to je jako nevinný vtípeček, haha, ale jako věřím tomu, že kdybych to viděl třeba v 15, tak se jako nesměju vůbec. A může mě to jako dostat. A to samé je právě i v tom podcastu, když to vztáhneme na tu tvorbu, tak náš humor třeba hodně jako je založený na takových jako slovních hříčkách nebo takovým jako slovíčkaření a vyzobávání detailíků. A to jako někdy může směřovat taky dost špatným směrem. A pokud bychom měli uvést nějaký příklad, chceme ho uvést. Já si myslím, že klidně můžeme a jo, pak se za to můžeme omluvit. To je pravda, po vzoru Terezie. To si myslím, že je takový zase náš nejhorší propad, kdy jsme jako o díle o homofobii si udělali srandu z toho, že nebo tam se nabízí ta slovní hříčka
A použili jsme v kontextu té homofobie ještě slovo holokaust, protože to začíná nějakým způsobem jako stejně a hned potom jako jsme si taky uvědomili, že to je jako naprosto nevhodný a hrozný vtip a za to se taky omlouváme. Hlavně to není vtip vlastně. A hlavně to vůbec není vtip. A takže jako na tom jde vidět, že to může uklouznout hrozně rychle. A člověk jako fakt nad tím musí přemýšlet mnohdy. Já myslím si, že zase, jak jste říkali o tom, že používáte často třeba sarkazmus a ironii, tak já jsem schválně si zkoušel pouštět nějaké naše díly s přednastavením toho, že nepochopím naše ironii a náš sarkazmus. A často se mi stávalo, že jsem najednou byl v roli člověka, který si říká, to snad nemůžou myslet vážně. Protože my si zkrátka děláme hrozně moc často srandu z toho, že chceme zničit tradiční rodinu a podobně. Ale když v tom podcastu zkrátka řekneme, co uděláme pro to, abychom zničili tradiční rodinu, tak je to zkrátka takový klasický titulek nějakého článku Aliance pro rodinu nebo něčeho podobného. A je to hrozná škoda. Jak říkala Terezie, s těma malýma penisama, tak se nám jednou stalo, že jsme měli jednoho hosta u nás v podcastu a ten se nějakým způsobem zase vyjádřil o ženských pohlavních orgánech. A tak jsme to tam nechali v té epizodě, ale pak nám několik posluchaček napsalo, že jako to pro ně bylo extrémně nepříjemné, extrémně náročné. Tak jsme to potom zpětně ještě upravili a ještě abych navázal na to, co říkala Zuzka, tak já osobně taky si ještě hodně přemýšlím o tom, o těch hranicích, o tom, co ten citlivý humor je. A dostal jsem se do nějaké fáze, kdy si říkám, že obhájitelný pro mě humor je takovej, když si člověk dělá srandu sám ze sebe. Že tím, že já jsem jako gay a na vozíčku, tak mám pocit, že není pro mě problém, když si budu dělat srandu z toho, že jsem gay, nebo z toho, že jsem na vozíčku, ale už třeba si nemůžu dovolit narážet třeba na to právě třeba o ženách vtipy. Já vůbec jako nemám pocit, že bych někdy dělal vtipy ve své bublině. Prostě o ženách, o nějakých jako charakteristikách, nebo o rasách, o vzděláních, o obecně takovýhle způsobem. Tak to je nějaký jako můj teďka maják, kterým já se řídím. A když jsem o tom ještě potom přemýšlel, o tom, co říkal Patrik, tak mě osobně se třeba nedotýkají tady tyhle ty vtípky o tom, že nějaké víno, které je ke svaření, se jmenuje Teplouš. Daleko víc teda musím říct, že se mě dotýkají ty věci, které jsou jako myšlený vážně, které mají jako za cíl ublížit ve smyslu a jsou řečený, nedej bože, nějakým politikem nebo někým, kdo má takovýhle vliv a takovýhle dopad. Máte k tomu něco, co byste chtěli dodat k tomu dnešnímu vůbec celému povídání, protože pokud ne, tak bychom přišli na pár otázek, co nám tady poslali posluchači. Jo, můžem. Na otázky. Tak dostali jsme první otázku a ta je taková startovní dobrá. Kdo byl váš úplně nejhorší host nebo hostka? Nejhorší host nebo hostka, jo. Tyjo. To nevím. To nemůžeme říct, ne? A kdyby bol, a kdyby jsme ho mali, tak a prostě to nemůžeme. A napadá tě reálně někdo? Vůbec ne... nikto ma nenapadá, vůbec. Protože reálně si tam pozýváme lidi, kteří nás baví, že jo, respektive, alebo jsou to buď naši kamaráti, tých máme radi, a potom ještě naši posluchači, tých máme tiež radi. A teraz jsme s tím začali. A posluchačky. A teraz jsme se tam začali pozývat lidi, možno, kteří něco robí zaujímavé a tím pádem prostě jsou fajn a mají podobné hodnoty jako my, takže jdeme tak s prudom, no. Co my?
Já přemýšlím, jestli se to vztahuje na hosty, anebo i jako na moderátory. Takže další otázka. Ne, já si, já jako, měli jsme jako lepší hosty a horší hosty asi. Myslím si, že někdy je to náročné s těmi lidmi pracovat a dělat ten rozhovor, to asi znáte, že někteří jsou třeba hodně struční, někteří jsou zase hodně, mají toho hodně co říct. Tak? To je pravda, ale v rámci nějaké slušnosti bych radši snědl koňský kopyto, než abych takhle do éteru řekl, tu kytičku. Jak se jmenuje náš nejhorší host. Dobře, pojďme na peprnější otázku. Jmenuje se koňské kopyto. Snad jsme to odpověděli hezky. Další otázku, kterou jsme dostali, je, jestli dostáváme nějaké hejty, případně jaký z nich byl jako nejhorší nebo největší bizár ze všech. Hejty dostáváme. Jsou dost často dost sexistický, protože jsme mladý ženy, který mluví o sexu, takže jakmile se někde objeví naše fotka, tak většinou následuje série komentářů komentujících to, jak vypadáme, jak jsme oškliví, že jsme ožralí lesby a ještě jo, s kterou z nás by to radši jako dělali. Takže tyhle ty komentáře jsou dost častý a ty teda nejsou jako u nás na sítích, ty jsou většinou pod nějakými články. A jinak, tak to jsou taky ty bizáry. A potom jako nejvíc nás asi zabolí něco, co tak jako uhodí kladívkem na hřebíček, říká se to takhle. Já nevím říkat, nejsem teta Kateřina, ale... no, tak to nás vždycky zabolí nejvíc, když si říkáme no, tyjo, ale to je jako docela pravda, že bychom, že opravdu se nám třeba něco nepovedlo, nebo že bychom na to měli zapracovat, tak to je asi nepříjemný. Ty bizáry jsou spíš divný. A tak to, na čo máme zapracovat, to je taká konstruktivná kritika. Já mám například dlouhodobo problém, ono to není písané škaredo, že jo, když nám někdo jakože napíše něco prostě konstruktivně, tak je to fajn, já bychom to ani nenazvala hate. Ale já mám dlouhodobo problém. To je taky ne, to je taky ne, to nechci. Já mám dlouhodobo problém přijímat jakože kritiku aj od Zuzany, aj od moje mamky, aj od prostě všetkých. Takže ještě když to přijde prostě od posluchačů, tak je to už úplně prostě, že jsem nejhorší osoba na světě. Proč vlastně ještě tu někdo se mnou chce žít, takže... Takže vtedy to jakože zabolí. Ale ty hnusné hejty, prostě jako, já jsem to přestala čítať po prvom hně článku, protože jsem si raz prečítala na Brněnské drbně, že jo, to byl náš prvý článok, taky to větší, čo on nás vyšel online. A tam jsem jakože mala dost, tam jsem 3 měsíce prostě viděla ty komentáře, respektive jsem si pamatala znění těch komentárov prvých. A potom jsem prostě přestala, protože to vůbec není konstruktivné a vůbec to nepomáhá akoby se zdravým mentálním. Takže. Ještě napadla jedna věc, která nás podle mě dost to, se nám dost nelíbila, nebo byla nám hodně líto, a to bylo tehdy tak diskuze na té stránce Everyday Patriarchy Bullshit, tak se to jmenuje, že tam to někdo otevřel, že my jsme byli nominovaní na feministickou cenu. A tam někdo to spochybnil, že vlastně si vůbec tu nominaci nezasloužíme a jestli to jako je v pohodě, že jsme my dvě byli nominovaný. A pak tam pod tím byla vlastně jako spoustu komentářů, že buď teda někdo říkal, že jo, někdo, že ne. Tak to mě osobně třeba mrzelo asi nejvíc do posavač, co jsme dostali. To mi přišlo fakt jako líto, protože no, prostě mi to bylo hrozně líto. To je z vlastních radou v podstatě, víš čo? Jo. To vtedy zabolí asi nejvíc, no. Dva. My jsme nebyli úplně nominovaní na žádnou cenu, ani o nás nevyšel online článek, takže nemáme tu podobnou zkušenost. Jako myslím, že výhrušky smrti, nebo že nás poslali do plynu, tak to jsme brali s humorem. To jsme brali asi s humorem, nebo je hrozně zvláštní, ale jako trošku jsem s tím i počítal, že se tady tohle to stane. Ale musím říct, že se to celkem uklidnilo, že to bylo hlavně na začátku. A teďka se s tím setkáváme hlavně na TikToku, ale to je zkrátka velmi toxická komunita, kde
kde zase se podle mě s tím tak trošku počítá. Tak, tady je další potom otázka, kdy rozpustíme patriarchát, tak to možná... A jestli to bude příští rok. Jestli to bude příští rok. To je podobně, jako když chceme zničit tu tradiční rodinu. Ještě, že už spolupracujeme. To je fajn. Ještě další skvělá otázka. Kdyby váš podcast byl superhrdina nebo superhrdinka, jaké by měla super schopnosti? Mm-hmm. Tak já bych chtěl prvně poděkovat za tuhle pěknou otázku. A chcete si k tomu někdo vyjádřit? Rozpustil by ten patriarchat, že jo? Ideálně. Easy peasy. To je dobrá práce moderátorů, kteří odpovídají na jednu otázku, to v další. Další otázka, které feministické podcasty posloucháte a jestli byste doporučili něco, ať už to je Československo, zahraničí nebo vesmír? Jo, tak teďka v Česku vznikl podle mě dobrý feministický podcast Rozpustilý, tak to jsem slyšela už 2 nebo 3 epizody, oni mají myslím zatím 5 a přišlo mi to fakt fajn, tak to bych doporučila. A potom ze zahraničních, já mám furt ráda, já mám ráda Jamilu Jamil obecně, ona má podcast I Way with Jamila Jamil, tak to je moc fajn. A teďka jsem poslouchala podcast, doufám, že najdu, jo, All My Relations podcast, a to je vlastně taky feministický podcast s ženama, který se baví hodně o people of color a je to prostě moc hezky udělaný, zpracovaný. Já jsem na to narazila skrz to, že mám předmět o postkolonialismu, dekolonialismu a oni to tam dost řešili ve spojení s feminismem, tak mi to přišlo jako super. Rezia? Jo, já schvalujem Zuzanin výber. A já, který jsem počúvala, teda jsem dlho nepočúvala podcasty, že jo. Teraz jsem mala velmi popovo naladené období, protože jsem nemala kapacitu mentálnu na nič zložitější. Ale mám rada Stuff Mom Never Told You. Neviem, či by som to zaradila úplne akože do feministického, ale tiež rozoberajú proste feministické veci, feministické, napríklad ženské hrdinky. A určite sú to ženy podobne naladené ako my, takže aj keď to nemajú v popisku, že sú feministický podcast ako my, tak je to podcast feministický. A ešte podcast Unladylike, ale to som počula tiež iba pár epizód a dosť často si vyberám takéto veci. Takže si vyberiem proste čo a jak. A tak. Ešte mne napadli kvoty od Apoleny Rychlíkovi, že jsou dobrý, pokud někdo chce v češtině. A potom ještě je moc fajn, a to mi tady v Česku zatím chybí, poslouchám německý Gedanken Salat, což je s dvěma muslimkama, který vlastně feminismus s islámem. A to se mi moc taky líbí, jak je to zpracovaný. Už vám předávám slovo. Já jsem zase nechtěl doporučit kvoty, a pak se mi hrozně líbil podcast Sádlo. Nevím, jestli to je úplně feministický, ale pokud se budeme bavit o nějakým body image, tak to mi přišlo hrozně, hrozně důležitý. A jinak teda se přiznám, že na poslouchání podcastu teďka úplně nemám taky čas a jsem rád, že jsem rád. No. Co ty, Paťo? Já píšu diplomku. Jo. Ne, já moc podcasty neposlouchám, abych se přiznal, ale znám Jamilu Jamal, a znám taky podcast Šeptem a Kvoty a tady ty všichni, co už padly, takže se jenom asi přidám takhle k těm doporučením. Výborně, výborně. Jo, tak já bych to možná teďka celý uzavřel, ať nepřetahujeme zbytečně moc dlouho. Já tady mám ještě poznámku, že vy z vás, kteří nás posloucháte, tak prosím, zítra v 5 hodin, pokud máte čas, tak přednáška Diane Young, Intersectionality, What It Is and What It Isn't.
a pak bude Darina Alster a kolektivní tělo, takže máte se i zítra na co těšit. Téma obecný intersekcionalita, hrozně důležitý. Chtěl bych moc poděkovat holkám z Terezii za to, že nás takhle přizvali k sobě, že jsme mohli být součástí téhleté konference. Moc děkujeme a všem posluchačům přejeme, ať se vám daří a běžte klidně ještě ven, protože tam svítí slunko a já úplně cítím ve vzduchu skořicový trdelník. A... Takže tak. Já cítím taky za nás poděkovat posluchačům, posluchačkám, co poslouchají. A chtěla jsem vzpomenout ještě to, že je soutěž, nebo nevím, jestli to soutěž, výzva, ať se každý vyfotí s nejvíc feministickým předmětem, který máte doma a pošlete ho někam sdruženám, předpokládám. Takže to chtěla připomenout. Díky moc. A obecně se vyfotíme na tom, že, pardon, že anální kolík je feministický předmět, takže můžete třeba s tím. A to si Kuba zabírá. My se vyfotíme těž s něčím na náš Instagram a děkujeme, že jste na nás pozerali, děkujeme, že jste Kuba tak pěkně umoderoval a děkujeme, že jste pozvali naše pozvání, přijali naše pozvání.